André from Hungary. Thank you, André. Startovní číslo 19, Jarda Janečka. Jardo, startovní číslo 38, Karel Bednařík, Česká republika. Competitor number 42, Bartek László, Hungary. Thank you.
Jo, krásno. 43 má Pavel Novák, Slovensko. Soutěže na Slovensku z minulého týdne ze Sence. Number 49 from Hungary, Oroš Antal. Tohle bude improvizace, tak se omlouváme. Podpořte prosím závodníka a jdeme na to. Once again, competitor number 50, Egedi Josef. Georgia, competitor number 63, Gvaradze Otar.
bindet auf die nasse Kette. Und wünsch mir, dass ich eine Mutter hätte. Keine Sonne, die mir scheint. Keine Brust hat Milch geweint. In meiner Kehle steckt ein Schlauch. Hab keine Nase. Chlapíky do 115 nám uzavře se startovním číslem 68 Michal Dlouhý. Za tuhle kategorii, co říkáte?